Martine, co je taková specialita Vintage Garáž? Firma Vintage Garáž se specializuje už mnoho let na servis a prodej těch z těch krásných motocyklů typu Chopper, Custom a zejména se jedná samozřejmě o značku Harley Davidson. To znamená i doplňky třeba? Určitě, veškerý doplňky, veškerý příslušenství, od prostě zrcátek, stupaček, světel, až po velice specializované doplňky, jako jsou třeba ty známé výfuky Dr. Jekyll, Mr. Hyde, který jsou otevíratelný a zároveň homologovaný. Těch příslušenství je samozřejmě nepřeberný množství. Takže každému střihnete motorku tak, jak si ji představuje? Určitě, dokážeme splnit přání, veškeré tyhle motorky americké jsou známé tím, že jsou velice variabilní. Takže kdybych třeba chtěl postavit opravdu takovou lahůdku, jako je tahle ta krásná americká klasika, tak i stavby? Ano, tuhle motorku zrovna jsme postavili ve stylu Easy Rider, známý z filmů. Těch stylů je opravdu, co si kdo přeje a jakou představu má, tak to se snažíme vymyslet a vyrobit. Jak to probíhá? Přijdu sem, dostanu dobrou kávu, že jo? Tím to asi začíná, jak to potom probíhá? Tak musí si říct, na jakým základě, jaký motorky bys to chtěl postavit, jestli to má být cestovní motocykl nebo takovýhle nahej, vlastně starý chopper klasický a potom ať už pomocí fotek, anebo svý představy si prostě vymalovat, jak by ta motorka měla vypadat. Takže jinými slovy, v rodinném prostředí mi parta nadšenců prostě postaví naprosto krásnou motorku úplně na míru. Jo, přesně tak to je. Je takhle možný se domluvit. Kde vás najdeme a kde najdeme blížší informace? Vintage Garáž sídlí v Praze v Čakovicích na ulici Kostelecká a určitě na webu je možný získat veškeré informace, včetně přesné adresy.